Vánoce jsou za dveřmi a všichni jsou, jak vidíte, včetně nás, v jednom kole. Vy ale nebuďte a všechny nejen vánoční dárky pro vaše kamarády, známé, no a hlavně pro vaše víkendovky či daily auta vyřešte na blesku.cz. Děkujeme Blesku za dlouhodobou podporu, no a link naleznete dole v popisku pod videem. Tak já jsem o NC20 slyšel možná 4-5 let dřív, než ji vůbec zařadili do výroby. To bylo ještě v době, kdy Maserati patřilo pod Ferrari. Pak se začaly vlastně štěpit ty fabriky, že si Ferrari transformovalo svoji vlastnickou strukturu do veřejně obchodovatelné akciovky. Úplně se od Maserati začaly oddělovat a myslím si, že ta zlatá éra toho Maserati, jako ta novodobá zlatá éra, tím rozdělením úplně skončila. Přiznám se, pro mě NC20 je překrásný auto exteriérově, nádherný interiér. Musím říct, že se mi líbilo na začátku víc než Ferrari, který vlastně v tu dobu bylo tuším 458, 488 a dneska je v osmička. Obrovským zklamáním je pro mě motor. To říkám na rovinu, i ten zvuk. To auto má na to a zaslouží si, aby dostalo agregát, řeknu, z pisty. Jenomže z konkurenčních důvodů to podle mě neudělá a tím, že už Ferrari není společně s Maserati, tak si myslím, že to ani nenastane u nějaký super ostrý verze. Jestli bude nějaká S verze nebo MC něco sportovnější, tak jsem přesvědčený o tom, že tam jenom zvednou tlaky na turbech a maximálně přidají baterku. Takže pro mě tohleto osobně bylo velký zklamání a jeden z důvodů, proč jsem si to auto nekoupil. Líbí se mi teda strašně Spider a tam bych i možná udělal jako v tuhle tu chvíli výjimku. Chtěl jsem pro ní jako nějakým způsobem argumentovat, ale nebudu. Nebudu. Počkej, to se jde, bo. Ne, víš o co jde, že na jednu stranu říkáš, že šestiválec, že má Maserati, ale 296 má taky šestiválec. Proto taky 296 nebudu mít v garáži. A když jsi se díval, nemáš tady vlastně žádný šestiválec. Je tamhle jeden v rohu, to je XJ220 Jaguar. Promiň. A pak je tam GT2 RS Porsche, takže... Jo, máš pravdu, tady těch dvou aut je jasné, ale u GT2 nemůže dostat jiný motor než šestiválec, to je jasné. A v každém případě, co jsem chtěl říct, je to, že já se s ním taky bojoval vnitřně. Ale je to po 50 letech vlastně první, ano, po 50 letech vlastně od Maserati Bora je to první supersport, který vyrobili a je to jejich, čistě jejich první motor. Teďka po těch 50 letech je to Netuno. Jo? A i když je to šestiválec, já to beru tak, že oni musí, tak jako všichni ostatní, prostě tlačit ty emise dolů. Jo? A pokud to má být vyřešeno tím, že to bude šestiválec a ne osmi, ale jede to, jak to jede a funguje to, jak to funguje, tak jsem schopen to překousnout. A stejně, jak říkám, je to trend. Jo? MC12 za mě jako vůbec o tom tvrdit nebo to nějakým způsobem srovnávat je trošičku degradace té MC12. Jo? Protože já neberu MC20 jako nástupce MC12. Je tam shodné jenom to MC a datum uvedení auta MC20. Jo? Tady je to MC12 z důvodu 12. válce. Takže jako tvrdí, že to je nějaký nástupce, nebo to spíš ne, je to vnouček něčeho, co by mohlo být kdysi jako bráno jako Maserati, ale je to spíš překapotované Enzo, ale nic to nemění na tom, že to auto je jako naprosto šílené pro mě. Já jsem v tom dneska strávil opravdu jenom chvilku a můžu říct, že jsem čekal každou chvilku, že zlítnem, jo? Že prostě to je Enterprise, jakože fakt řídit to vůbec, to jako to se koule. Jo? Já možná jsem aj jako Richard jako celkem rád, že jsem to neřídil, víš? Já jsem byl velice stresu jenom z toho, že já si říkám, ty vole, co když se něco stane, Murphyho zákony fungujou a já to někde opřu, ty vole, co já mu dám, ledvinu všech členů rodiny, nebo jako rozumíš, co s tím budu dělat, jo? Takže jsem možná trošku rád, že to nevyšlo. Strašně mi to připomnělo, to auto, Murcielago, to svojí ryzostí, takovou to svojí
drzostí, takovou neřízeností, jo, to auto je prostě opravdu pro někoho, kdo je vyježděný, kdo ví, co může od toho auta očekávat. Ten 12 valec na ten zadek bez nějakých moderních technologií, jako dneska, to není jako řídit 812, jo, nebo a nevím, Aston Martin ve 12, tohle je úplně jiné řízení, to je diametrálně rozdíl tak obrovský, že jako to nejde ani jako kdyby srovnávat jako auto vůči autu, jo. Dneska máme mezi těma autama rozdíl třech generací v podstatě. To je automobilové. Automobily, tyto tři generace. Takže tohle auto je úplně jinde a chci říct jednu věc, i když ty auta jsou vedle sebe, tohle je v každém ohledu mnohem lepší auto, tak bral bych tohle ne všemi deseti, ale já si klidně dva prsty nechám dodělat, jo, jako tady 12 tohle, jo. Prostě tohle je úplně, z toho cítíš tu ryzí radost, to je, jak ten 12 valec zaječí, jak ty jsi dneska jenom tak projel kolem, jo. Tak jsem myslíš, si říkal, jak ty policajti, co stáli o 3 kilometry dál, hned zbystřili, jako jo. Jak zajíci, jo. Ne, to auto, v tobě vykouzlí úsměv, tam hlavně i to vědění toho, že těch Audi je 50 na světě, jo. Myslím si, že kdyby třeba dali MC20 označení Birdcage, z kterého vlastně, jako řeknu, konceptu trošku i tvarově vychází, tak si myslím, že to bylo šťastnější než asi to MCčko, protože, jak říkáš, je to trošku zavádějící. Na druhou stranu, dobře, Maserati MC, Maserati Corsa, jako oni Italové si to nějak vždycky jako poskládají, takže já to jako degradaci toho jména neberu. Jsou, říkám, momentálně horší zvěrstva a zhovadilosti na automobilovém trhu, o čem jsem před chvílí mluvil. To, co říkal Marián, jako to je, jako my jsme každý jiný jako osoba, máme možná stejné koníčky a tím to asi tak končí, nebo aspoň část, tak ty auta jsou diametrálně odlišní, to nejde prostě srovnávat. Tohle je zvíře analogový napůl se svýma projevama takový tý hrubý síly a arogance, to, co říká Marián. Tady to už je elegantní auto, který může víceméně i řídit jako manželka nebo žena, někdo. To auto prostě se všema těma systémama pomůže. Takže jsme zase u toho. Jsem rád, že ty auta máme pohromadě, jsem rád, že z toho vznikne krásný pořad. Bylo by zajímavý, kdyby jsme se někdy potkali na okruhu a možná i k tomu dojde. A tam jsme si ty auta prohodili. Tohle je náš nový fotokalendář pro rok 2024. Najdete tam ty nejhezčí fotografie, které se nám letos v průběhu natáčení našich epizod podařilo vyfotit. Veškeré informace naleznete dole v popisku pod tímto videem anebo běžte na weekendovky.store, kde si ten kalendář můžete pořídit. A rovněž tam naleznete i předchozí kousky našeho merchandise, například naší zelenou Petrolhead čepici. Tak se tam běžte podívat a všem, kteří se rozhodnete nás podpořit nákupem, tak jedna věc je pravda. Když někde zaparkuju, třeba v Tesku, jo, já to auto užívám denně, nejenom toto, všechny, co jsem měl, jsem užíval denně. A strašně často se mi stalo, že jsem někde zaparkoval a přišla mnou paní nebo pána a vy se nemáte, jako nemáte strach to zaparkovat to auto, že vám ho někdo poškrká, že vám ho někdo zničí a tak dále. A já na to mám jednoduchou teorii. Dívej se, když zaparkuješ takové auto někde, tak je 90% šance, 99,9% šance, že na to auto se pořád někdo dívá. Někdo se dívá, někdo ho fotí, někdo ho natáčí. Takže v podstatě pro toho člověka je to mnohem horší, to, nebo složitější to auto poškodit, než kdyby to bylo standardní normální auto. Takže ne, nemám strach, nikdy jsem nad tím nepřemýšlel a v podstatě za ty roky, snad musím zaklepat tady na dřevo, se mi nestalo, že bych přišel. Jo, u hotelu jednou, u 812 jsem měl škrkanec, jo, ale od té doby, co si dávám už ty folie, celopolepy, tak nemám jediný problém a nikdy se mi nestalo, že bych přišel a měl nějaký vandalismus nebo nějaký jiný problém. Nikdy. No, za mě já určitě nenechám auto přes noc stát v Praze, ale to jsem nenechal nikdy. Jednou, když jsem se ožral za totáče, tak jsem zapomněl žigulíka 3 dny u známýho ve dvoře a pak jsem ho nemohl najít, ale to je jiná historie. Takže říkám znova, auto přes noc nenechávám ve městě, anebo když, tak v hlídaných garážích nebo někde u portýrů, u hotelu, kde jim dám nějakou korunu a jsou tam kamery a chlapi to hlídají. Na druhou stranu, myslím si, že pořád český fanoušci, český lidi se chovají k těm autům hezky a
nenapadne je těm autům jakkoliv ubližovat. To, co říká Marián, vždycky okolo toho auta krouží nějaká, řeknu, skupinka lidí, který to zajímá. A myslím si, že když teda jednou někoho u toho auta takhle chytím, že by mu chtěl ublížit, no tak asi skončím v base. No. A on v nemocnici. To se nedá jinak říct. Teď jsi mi to připomněl, člověče, já mám někde složených ještě 20 000 euro zálohu. Tohle je obrovský podvod, řeknu, těch marketingových lídrů, který nějak směrují tu prodejní politiku těch automobilek, a myslím si, že se jim to zase vymstí. Teď si myslím, že ten trh jako dozná zase výrazný změny a bude jako takovej návrat, neřeknu úplně k těm správným časům, ale určitě se to vrátí zpátky u těch luxusnějších řad k těm bosmiválcům. Ne. Mladé je dobré. A ne, tvoje auto, když tak můžu koupit, prosím tě. Je fakt, jako, jste, ty jsi takový gabko.